Giorgio. Doufám, že jste ho poznali. Oldřich Kaiser. Já už jsem celý v bílém, jak vidíte. Připraven na velké finále. Připraven právě na velké finále, poněvadž ještě mám... Já myslel, že budu na hrazdě. Na hrazdě? Ne, pro tebe jsou připraveny ty motorky na závěr, potom ti Durios. Na motorce, ano. To ti jde. Už se těším do toho globusu tamhle. No, tak já teda, když jsme teda takhle v cirkusu, tak mám pro vás připravený taky číslo. Než jenom mluvení, počkejte. To bude proslov, určitě. Ne. Nebo těž krábe něco v kapse? To bude dobrý. Tak, hlavně, že mám prostor. Pomeranči už tady dlouho nikdo nežongloval. Pokus o zápis do Guinnessových rekordů. Oldřich Kaiser alias Giorgio. Nevadí, přes jednu malou chavičku si myslím, že všechno dobře dopadlo. Ale kolik jich bylo? Bylo jich 15. Ne, dva. Fakt dva? To byly kuličky, ale já jsem počítal míčky. Ne, to byly kuličky. Byly to kuličky, dobře. Oldo, prosím tě, teďka trošičku vážně, já vím, že v tomhletom klaunském to moc nejde, ale my jsme hrozně rádi, že jsi přijal tuhletu roli klauna George přímo v manéži ve filmu Cirkus Maximum. Tebe se můžu zeptat jako zkušeného matadora, ty máš za sebou už vlastně třetí natáčecí den, už jsi nasál trošku tu atmosféru cirkusového zákulisí a celé té party? Tak já už jsem nasál hlavně v zákulisí, tedy myslím to atmosféru. To je takový firmou, v zákulisí, tak je to krásný takhle sedět. Já jsem si říkal, že já vám tak závidím, že sedíte, abych taky rád strašně viděl ty čísla, ale bohužel jsem se tam vždycky plet a tohleto. Tak jsem o to přišel, no. Tedy myslím o to show. Když mě pan režisér říkal, tady Kaiser. Já říkám, tady taky Kaiser. Co chcete, pane Kaiserze? Kaiserze, když mluvím s Kaiserem, Kaiser mluví s Kaiserem. No, my máme společný předky, já říkám, no, zadky taky, ne? Ale předky hlavně, protože my se nějak rodově křížíme právě s panem režisérem Kaiserem a vůbec s rodem Kaiserů, to je zajímavý. Tak jsem zvědavej, pan režisér říkal, že projdeme spolu rodokmen a někde možná by tam asi třeba nějaký levoboček, já nevím, ale prostě někde to tam zaznělo. To Kaiser, myslím to, cirkusový Kaiser. To zní velice zajímavě, já musím přidat teda, že soudě podle atmosféry v zákulisí si myslím, že ke křížení dojde taky. A třeba za rok, až bude premiéra, budeme zvědaví, o kolik se rozmnoží počet malých artistů, třeba když budeme natáčet dvojku cirkusu Maximum. No jak jsem to viděl, ty páry mladý a tak dále, že jo, tak si myslím, že se to bude křížit, ale po mně to nechtějte. Nebudeme tě zdržovat, Oldřich Kaiser, moc krátky budeme.